Takže čau, já zdravím tohle z toho videa, tohle bude 20 faktů o mně a je tady se mnou Kača. A je tady menší doprovod, protože já u ní spím a... No a prostě menší doprovod. Bude tady prostě odpovídat, jakože něco tak říkávat, nebo prostě něco takového. Nebo bagrima to měla tím mužkou. No, takže můžeme jít teda na ty fakty. Takže druhý fakt. Mám se dobře. Třetí fakt. Ve volném čase ráda sportuju a chodím ven. Je to cool. Čtvrtý fakt. Je mi 12 a 5.5. mi bude 13. Dágra. Pátý fakt. Moje oblíbené obchody jsou Gate, HM-ko a tady Vej. Šestý fakt. Mám ráda kofou. Sedmý fakt. Moje oblíbené zvířata jsou koně, psi, kočky. Kachna. Osmý fakt. Chodím ke koním a do sokola. Už mě to neba. Devátý fakt. Chodím do školy. Ne, do zvíráku. Desátý fakt. Moje oblíbené předměty. Infač, pracák, těla. Jedenáctý fakt. Dnes je 30.1.2016 a spím u Kači. Ne. Dvanáctý fakt. Moje oblíbená barva je šedá, bílá, černá. Třináctý fakt. Hrávám často hru Transformice. Brim, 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 brim. Čtrnáctý fakt, jako je moje přání se hrozně podívat do vesmíru, protože chci se podívat do černé díry. Do černé díry a do nějakých galaxií na měsíc. Yeah. 15. fakt. Mám jenom 3 koruny. No to ti kašlu, s těho mi budeš platit. 16. fakt, moje oblíbená značka mobilu je Apple a Samsung. 17. fakt, jsem veverka a ráda lozím po stromech. 18. fakt, moje přezdívky jsou Neděla, Vývrtka, Veverka. 19. fakt, jsem úplně retardovaný. Debil. A poslední, 20. fakt, jsem třídní debil. Takže doufám, že se vám tohle video aspoň trošku líbilo. Kdyby jo, tak like, odběr a koment. Pravda. Super!